Ašská strojírenská společnost Astos Machinery, která byla v minulém roce zvyklá ceny dostávat, nyní ceny udílela. V úterý 16. dubna totiž vyvrcholila další část projektu P, který má za úkol budit v mladých lidech zájem o strojařinu. Čím jiným motivovat, než soutěží o tablet. V minulém měsíci jsme informovali o odměnách soutěžícím ze základních škol. Nyní se v teoretických i praktických návrzích řešení předháněli středoškoláci. Do soutěže Staň se strojařem s Astosem a nebojte se strojařiny se zapojila integrovaná střední škola technická, ekonomická Sokolov, střední odborná škola a střední odborné učiliště Nejdek. V zasedací místnosti firmy nejprve generální ředitel pan Michal Ondrašek přivítal soutěžící a ředitele škol. Poté připomněl projekt, který má za cíl motivovat lidi, hledat pracovníky a vychovávat i nové odborníky. Následovalo vyhlášení výsledků soutěže. 2/3 místa získali za teoretické návrhy strojů studenti ze Sokolova. První místo obsadila dvojice z Nejdku, která zaujala funkčním modelem jeřábu. Mladí konstruktéři si užívali mediálního zájmu, přičemž ředitel vyslovil záměr rozšířit soutěže do dalších škol. Příští přidávání cen bude zaměřeno na vysoké školy a univerzity, které se zapojily mimo jiné i z Polska, Německa či Slovenska.